Já poprosím teda přednášející na trůny. Tak, pánové, technika může, můžeme začít. Tady vidíte ty technologie, jak jsme zajatci. Můžeme? Takže my co jsme teda měli to slovo, jsme se uvolili, že tady si sedneme do těch trůnů a zodpovíme případně nějaké vaše dotazy. Takže já vám tady takhle předám mikrofon vždycky a kdo bude chtít mluvit, tak se přihlásí a drapne ten mikrofon, protože to zaznamenáváme tak, aby jsme měli i váš dotaz nahraný. Tak, takže se zeptám, hlásí se někdo dobrovolně? Nějaký dotaz první? Nikde nikdo. Tak, Standa. Standa Miller. Já jenom k té vodě. Já vím, že někde jsem přečet, že Česká republika, která tady poslední dobou nám to tady teče všude možně, máme tady relativně hodně vody, ale údajně, že v evropském kontextu že jsme nějaká šestá země s nejmenším výskytem nebo zásobama vody. Že té vody tady není tolik, nebo jak si stojíme, máme té vody opravdu jako dostatek, ať teda povrchový nebo podzemí, třeba v tom regionu Evropy, jak jsme na tom. Nebo já můžu... Ne, určitě ne. Tohle bude lepší asi. Tak já teda povím dvě věci k této záležitosti. Za prvé, tady existuje několik těch tvrdých statistik, teda co se týče objemu vlastně disponibilní v podstatě zásob jak pitné vody, tak v podstatě zásob, řekněme, užitkové vody nebo vody, která nemá statut jako pitná a lze ji využívat pro jakékoliv vlastně teda účely, kromě pití. Nicméně, my máme jednu obrovskou výhodu v tom, že zaprvé u nás je rozvodí a my jsme v podstatě takovou do značné míry vsakovací oblastí, takže Česká republika je schopna vlastně tedy tak trošku jaksi jímat tu vodu, která se velice obtížně měří, protože prostě ona právě se nachází v té části toho koloběhu, která představuje ono vsakování a tu cestu vlastně teda do těch podzemních rezervoárů vody. A tohle to je právě ten fenomén, který se většinou v té Evropě tolik moc zase nevyskytuje. Nevyskytuje se takovéto míře vůbec v jižní Evropě. Skandinávie s tím částečně má problémy, tak já už jsem tady jmenoval Dánsko, protože Dánsko je na tom naprosto katastrofálně z hlediska své geologie a svých zásob vlastně tedy spodní vody, takže oni skutečně řeší velice z těch vyspělých evropských zemí kritický problém vlastně s pitnou vodou. Zeptejte se kohokoliv, pokud tam máte přátele, tak jejich prostě hlavní problém je v podstatě voda. Přestože oni žijí vlastně částečně na ostrovech a částečně vlastně na poloostrově judském. No a ta naše pozice vlastně v té měřené části té pitné vody, ona je trošku relativizována tím, že právě u nás se neuvádějí všechny vlastně ty rezervoáry pitné vody. Nevím z jakého důvodu, nevím proč to nevstupuje do těch oficiálních teda statistik. A to, co jsem říkal o té kaverně vlastně, která je v severních Čechách, tak ta je reálná, ta skutečně existuje a ona spíš, mně se to jeví tak, že ona se jeví jako jakási strategická zásoba prostě tedy pitné vody v České republice. A možná právě tady dochází k tomu, že oficiální statistiky
české, tak trošku jaksi podceňují vlastně teda objem tohoto zdroje. To je moje vysvětlení. Jinak vím o tomto žebříčku, prostě to je pravda, to je skutečnost, ale podle všech informací prostě i jaksi geologických a dalších z toho nevyplývá, že je to zcela reálné, ta pozice jako taková. A ta druhá věc je právě v tom, že my máme poměrně značný ten vlastně vsakovací potenciál a část vlastně tedy té vody se nachází tam, kde není měřena, tam, kde prostě ještě nedostoupila v podstatě do těch rezervoárů, které jsou odhadovány a na bázi vlastně tedy současných metod geofyzikálních jsou měřitelné, to znamená, je možné vlastně zjistit rezonančně zvukovými vlastně teda odrazy, objemy vlastně teda spodních vod, kaveren, na to nepotřebujeme ani proutkaře. A což nechci ani jednu, ani druhou stranu dehonestovat tímto, ale problém je v tom, že skutečně ta data někde nebudou úplně zcela korektní, ani možná z toho zájmu právě, že nechceme příliš dělovat, že tady máme té vody hodně, co kdyby to po nás někdo chtěl. Pán Bůh ví. Skutečně, jak jsem hovořil se všemi prostě lidmi, kteří se tímto zabývají, tak to vysvětlení není zcela zřejmé a všichni jsou přesvědčeni o tom, že té vody je tady prostě dramaticky více dispozičně. Jo? Takže skutečně, že my máme té vody skutečně více. Takže to je jediné, co k tomu mohu říct. A shoda je v tom, že prostě vysvětlení není zcela jasné. Proč? Ale otázka je, jestli teď, jako jak jsou ty povody, jak to všechno odtejká, tak jestli nám už, jestli se stihne vůbec vsáknout, to je otázka. No a já jsem tady naznačil jednu věc, ten současný stav je takový trošičku jaksi mezi, protože se v podstatě i aktuálními programy vlastně v oblasti ochrany před povodněmi, což je jakýsi projekt Ministerstva životního prostředí a podobně, nebudu to moc rozmazávat, ale hodně se tam hovoří právě o dlouhodobých opatřeních na bázi zvýšení retenční schopnosti vlastně tedy říčních niv jako takových obecně. A druhá věc, o které jsem částečně hovořil, je to, že se tlačí na zemědělce, aby poněkud změnili své technologie práce na obdělávaných půdách. To jsou prostě ty dvě věci, které mají výrazným způsobem zvýšit vsakovatelnost prostě na všech vlastně svažitých terénech, prostě, které směřují ty vody do vodotečí. Takže to je aktuální asi stav věcí. Takže tady je jistá naděje, že se nám tady část prostě tady té veřejnosti odborné, vodohospodářské, jakoby obrací na tu správnou stranu věci v tom smyslu, že prostě opravdu to přírodní řešení je v podstatě méně nákladné. Ta dohoda je v podstatě na tom, že to je relativně levné, než dělat nějaká protipovodňová opatření prostě technologického charakteru. No a z tohohle důvodu prostě jako se to tak daří docela prostě protlačovat prostě i do toho mainstreamu vládního rozhodování o preferenci vlastně těch opatření tohoto typu. Takže takhle. Já to ještě doplním. Slyšet? My jsme měli před 2 lety, jsme měli z idei v Bratislavě se slovenskými kolegy a tam vystupoval pan docent Bayer to byl, a tam jsem zaznamenal, že co se týče spodních vod, tak údajně snad pod Slovenskem je snad jedno z největších rezervoárů v Evropě, takže mají prej v tomhle velkou kliku. Naprosto souhlasím, na Slovensku prostě je ta situace ještě o něco svým způsobem složitější v tom, že tam existuje poměrně malá informovanost o objemu podzemních vod. Prostě populace slovenská o tom příliš neví a tady o tom ví prostě pár lidí nebo respektive obec hydrogeologů, kteří mají v podstatě střední Evropu víceméně dobře zmapovanou. Takže ví se o tom a opět Česko i Slovensko v podstatě má takový společný vlastně vztah ke všem těm jaksi business aktivitám, které ohrožují v podstatě ty spodní vody. Takže tady byla taková docela synergie prostě v tom působení i ve vztahu k společnostem, které v České republice se usilovaly tedy získat licenci na vlastně tedy testovací vrty v souvislosti právě s frakovacími vlastně metodami, protože ví se, že tady taky jako nějaká ta ložiska jsou, ale no, Poláci jsou na tom lépe, takže ti asi budou preferováni. A Ukrajinci ještě o něco lépe, proto taky asi ten problém tam částečně.
Tak jestli se nikdo nehlásí, tak já bych měl možná dva dotazy na Denisu. Jestli, už jsem to načal tam u baru trošku. Jeden dotaz je o tom, nebo co jsem si naštudoval, tak permakultura se mnohem víc prý rozvíjí právě v těch rozvojových krajinách, než těch vyspělých. Protože asi teď toho tady máme jakoby ještě dost, tak nás to k ničemu jakoby netlačí. Oni už jsou tam jakoby životně k tomu tlačení. To je jeden dotaz, jak to teda je. A druhý dotaz, permakultura versus akvaponie, hydroponie, protože vím, že tam je nějaký rozpor. Tak já si začnu od toho druhého dotazu. Co se týče akvaponie, to znamená pěstování rostlin nebo potravin na rybích exkrementech, tak s tím, myslím, permakultura nemá žádný problém, protože tam je zase se vytváří nějaký cyklus, který je relativně uzavřený. Tam jsou takové jako poznámky bokem. No a to, čím budete živit ty ryby, to už jako si musíte vyřešit, jo. Ale on to někdo vyřešit musí. A pokud máme jako vytvořit nějaký uzavřený cyklus, kde nám to opravdu jako ta energie vlastně nemusíme dodávat energii zvenku do toho systému, tak i na tohle to musíme myslet. To znamená, že rozhodně by to asi nebyla jediná metoda, kterou já bych se chtěla dobírat potravin ve svém systému. Jo? To znamená, že bych ji doplnila ještě nějakýma dalšíma metodama, které by zajistily, že ty ryby budou mít co žrát. Jo, takže to je jedna věc a hydroponie je v současné době docela rozšířenou metodou. Prostě většina rajčat, který si koupíte v supermarketu, tak neviděli prostě zeminu, ale tam je jedna věc. U té akvaponie tím, že vlastně ta technologie je taková, že ty rostliny nejsou sice v zemi, ale jsou většinou ve štěrku nebo v nějakém keramzitu, štěrky lepší. A přece jenom tam vzniká nějaký detritus, to znamená takový ty malý usazeniny. A v tom žijou mikroorganismy, který vlastně kooperují s těma rostlinama a způsobují to, že ty rostliny jiným způsobem přicházejí k živinám a vlastně dělají ty rostliny zdravější. Když máte hydroponii čistou, to znamená, že ta rostlina žije jenom z toho roztoku, toho fosforu, draslíku a dusíku, tak ta rostlina je prostě jenom hmota. Jo? Tam ono se hrozně moc zapomíná na to i teďko vlastně, když se pole proměňují v takový substrát, který udrží kořeny těch rostlin, a ta rostlina vlastně vyroste z toho hnojiva, že v té půdě probíhají procesy, které vlastně mění ten chemismus té rostliny a mění i to bakterie, tak jako my jsme obalený, prostě my jsme ze třetiny bakterie, zevnitř, zvenku, prostě moc je na nás bakterií, tak ta rostlina je na tom úplně stejně. A když není v kontaktu s tou půdou, a s nějakým prostě přirozenějším prostředím, což v té hydroponii v zásadě není, tak nemá šanci si tohleto vytvořit. To znamená, to, co my potom konzumujeme, je ochuzený o tady tuhletu složku, jo, kterou tak moc nevidíme, ale myslím, že teď už to začíná trošku být vidět, protože ty věci chutnají jinak a mají prostě jiný nutriční hodnoty, prostě všechno je tam jinak, jo. Vypadá to hezky, teda ty věci, co jsou hydroponicky vypěstované, protože jsou všechny stejný a prostě na to je to udělané, že jo, aby to prostě vypadalo hezky. Ale no a co se týče permakultury v rozvojových zemích a tady, tak ta situace je taková, že v těch rozvojových zemích je to tak, že ty lidi opravdu už jako, že jo, oni tam nikdy na tom nebyli moc dobře a teďko už dřou, protože třeba v Indii prostě to zasolování půdy, který vychází z toho, že se zavlažuje, zavlažování způsobí zasolení půdy a půda potom už se v ní nedá nic pěstovat, tak jim to tam prostě ničí obrovský kvanta zemědělský půdy. Takže ty lidi fakt už potřebují ty věci udělat nějak jinak.
Jo, to je jedna věc. Na druhou stranu, tady u nás, nebo prostě v tom západním světě, my máme energetické rezervy. To znamená, že my si můžeme dovolit experimentovat. Oni už si nemůžou dovolit experimentovat. Oni, když prostě se jim něco nepovede, tak mají hlad. To znamená, že tam je takovej jako, takový pnutí mezi tím, jako budeme to dělat jinak, ale zároveň jsme v ohrožení, protože když se to nepovede, to jinak, tak vlastně nebudeme mít co jíst. Jo, takže jako když tam prostě se podaří ten systém rozběhnout, tak ty lidi s nadšením ho přijímají, protože to potřebujou, ale když se něco nepovede, tak o to větší je to průšvih. Jo. Takže tady vlastně nejvíc to běží v té Austrálii, kde to vzniklo, tam už vlastně to má přes 30 let tradici a opravdu už se to tam dostává do mainstreamu. Jo. Takže prostě ty lidi. A tady v Evropě je to tak, že prostě pomalu v těch západních zemích lidi začínají přicházet na to, že by mohli spotřebovávat teda míň a že ta zelenina, kterou si, že prostě nejlepší biozelenina, kterou můžu pořídit, je ta z vlastní produkce. Jo, ať je to ten balkon, nebo ta zahrada, nebo prostě ta komunitní zahrada, který jako rostou jak houby po dešti, protože přístup k půdě, to je jeden z velkých problémů celosvětově a myslím, že to bude velký téma, protože té půdy zemědělský ubývá a časem jako se to bude řešit, jo, protože ty lidi prostě nemají přístup k půdě a i tady u nás vlastně tím, že vlastně máme to komunistické dědictví, že lidi často ani nevědí, že vlastně je nějaký pole tak si myslím, že tohle to ještě přijde na přetřes, no, takže to asi tak. Tak já jsem slyšet. Já bych teda jenom rychle reagoval k té chuti po té hydroponii. Já jsem teda už zkoušel ochutnávat některé ty rostliny, které jsem pěstoval a ta chuť je trochu jiná, ale není vyloženě špatná. Nepřijde mi nějaká, že bych si to nekoupil, to rozhodně ne. A zkoušel jsem to na začátku pěstovat v podstatě z hnojiva, který jsem si koupil v květinářství, no, normálně hnojivo na bylinky, z toho to rostlo bezvadně a teď jsem zkoušel přejít na hnojivo, který je v podstatě po domácku udělaný ve vodě skvašený kopřivy. Normálně natrhaný a z toho to taky roste a roste to úplně stejně. No, tak v tom případě jo. Jo, já jsem spíš reagovala na ty velkoprovozy, protože ty farmy, vlastně to co jsme viděli, ty velký technologický provozy, ty návrhy těch věží a tak pokud jsou tam vyřešeny tyhle ty věci, jo, že opravdu ta věc samotná si produkuje. Jo, já uvedu příklad, já když prostě dělám zahradu, která je hodně mulčovaná, v permakultuře se hodně mulčuje, tak v té zahradě musím počítat s tím, že si tam vypěstuju i ten mulč, že ho nebudu dovážet. Já prostě nemůžu se spoléhat na to, že většině prostě budu chodit na pole a brát si tam slámu, kterou zamulčuju záhony. Jo. Takže já prostě musím počítat s tím, že si vypěstovávám i mulč. Takže pokud je to koncipovaný tak, že vlastně ten systém si vyprodukuje i ty kopřivy na to hnojivo, tak myslím, že je to úplně jako v pohodě. Je to o té rovnováze, no. Jak se tady bavíme. Tak já jsem myslel, že se tady na ekonomiku. Já bych té hydroponii chtěl jenom dodat, že je hydroponie a hydroponie. Jo, je hydroponie, která funguje na dnešní bázi, kdy rostliny, které vyprodukujeme třeba nevím, v Itálii, nebo kde možně, které jdou do supermarketů, které v té vodě nemají prakticky nic a pak to jsou jenom takové obarvené cetky, mělo by se říct bezvitaminové, které se navíc ještě chemikují a kdo ví co dál. A pak je hydroponie, která, jak říkal tady správně Michal, jenom dodám, která už je obohacená o ty látky, kde ta voda jakoby počítá s těmi látkami, kde si to sami udržujeme. Jo, ta hydroponie je dělaná ve velkém. Takže já osobně, pokud tu mám co říct, tak já vidím potenciál v obou dvou používaných
technologií. Tak jen tak na dodání, děkuju. Tak my jsme čekali, že tady představíme dneska ekonomiku založenou na zdrojích a že bude plno dotazů, tak buď to jsme to vysvětlili blbě. Já teda bych měla dotaz. Aha. Tady na kolegu, já už jsem to nakousla tam, kdy jsme stáli. Já bych se chtěla zeptat, teď teda nevím, jestli to dokážu dobře formulovat, tu otázku, ale pro mě tím, že se prostě zabývám tím systémem vlastně relativně malým, tak je pro mě docela velký skok jako k tomu systému celosvětově. Jo? Tak bych se chtěla zeptat, jaký jsou vlastně ty mezičlánky toho přechodu, protože já, když to vidím, ten systém jako organismus, tak jsou pro mě představitelné ty jednotlivé orgánové soustavy, ale to propojení do toho velkého už je trošku problém. Tak když byste to mohl nějak osvětlit. Já to zkusím, to je hodně, hodně široká otázka, je to hodně těžko představitelné, s tím souhlasím. To je právě to, co se děje už dneska. Jo? Já sice mám trošku širší škálu, já to rozděluji na více těch etap, ale taková ta hlavní etapa už začala před těmi 150 lety objevem ropy, v podstatě, kdy se civilizace začala dostat do konfliktu vlastně s technologií, nebo respektive technologie se dostala do konfliktu s finančním systémem, to znamená správou monetární, a tam nastával ve 20. letech už ten zásadní problém. Začal ten systém selhávat poměrně rychle a začaly se dělat záplaty, viz plánované zastarávání nebo odtržení měny od zlatého standardu v roce 1933, samozřejmě všechny ty krize, které tam nastávaly, pak války. To všechno spolu souvisí, to je potřeba brát v souvislostech. Nelze studovat jednu věc, která je vytržená z kontextu od ostatních, ale chápu asi, co se tím myslí, tím dotazem. Ano, my vlastně jakoby myslíme globálně a vypadá to nepředstavitelně, jak vlastně by to mělo proběhnout. A málo kdo vidí, že už to probíhá, jak síly prostě biosociální tlaky, jak se hroutí jednotlivé země, jak prostě jsme zadlužení, jak máme konflikty, naposled Ukrajina ve světě, jak jsou stávky, o kterých se ani nedozvíme, protože média neinformují. To jsou prostě děje, které se prostě dějí a jakoby mimo vědomí většiny té populace, protože tam má starosti pořád s tím zaměstnáním a aby se uživila a z médií, které sleduje, které je programují. To je prostě uzavřený cyklus a právě proto síly, ty biosociální tlaky, které nás potom probouzejí a dělají s náma to, co dělá, přivádí nás těm myšlenkám. A lidé na to samozřejmě doplácí, protože je pravda, že prostě spousta lidí to nepřežije. Když to řeknu takhle, spousta ten psychosociální stres, který vytváří ta doba, tak vytváří i nemoci, na které lidé umírají. Prostě to je všechno propojené. Rodí se nová generace, jo? A teď do toho ještě ten vzdělávací systém, který je vlastně nedostatečný. Takže biosociální tlak a vzdělávací systém jsou spojené nádoby. Pokud chceme obejít biosociální tlaky, musíme mít lepší vzdělávací systém. Takže cesta je rozhodně přes studium, vzdělávání, probouzení se do vědomí, jo, z toho Matrixu vlastně, na který jsme byli napojeni a jsme, a postupně se jakoby dostáváme do toho vědomí, do té vědomé fáze, kdy jsme schopni kriticky myslet, alespoň si připustit tu myšlenku, že není všechno tak, jak nám říkají. To stačí. Tím to začíná vlastně. Stačí si uvědomit, že vlastně nevím, jak to je. Jo, že oni říkají to a já vlastně zjišťuji, že je to jinak, a co když je to úplně jinak, nevíme. A teď už začínáme přemýšlet. Takže to s tím souvisí. Co se týče teďka těch lokálních ekonomik, ty vznikají vlastně. Vlastně vy jste tou příkladem. Známe spoustu komunit, které se jakoby snaží osamostatnit, provozují výměnné obchody, dokonce některé si zavedly svoji vlastní měnu jako pokusy, protože oni vědí, že je něco špatně a že to tlačí, že prostě takhle nechtějí dál. A vytváří komunity. Neříkám, že všechny to vydrží, přežijí, ale prostě ta tendence je. Asi ve světě je to, v Americe třeba toho bude podstatně víc, a protože taky je to nárazník, vlastně tam to selhává nejvíc, ten systém, oni jsou jakoby průmyslově v uvozovkách nejdál, ale tím pádem taky nejblíž tomu krachu. Takže tam jsou těžké biosociální tlaky, ale to je právě to je reakce, to je první reakce lidí, chci pryč. A oni ještě nemají to povědomí, že to není všechno, že
jsou pořád, že budou pořád zajatci systému. Jen taková zajímavá úvaha. Představte si, že systém pojede nějakou dobu dál a vytvoří se několik poměrně dost komunitních systémů, které by chtěly být soběstačné a bude jich například 1% ve světě, 2%, bude to postupně růst. Co si myslíte, že ten systém udělá s těma komunitama? On má pořád pod kontrolou, tam stačí nasadit větší daně, cokoliv. V podstatě tady existuje mnoho možností, ten systém se vždycky bude bránit. Nedělají to lidi, dělá to systém. Těžko se mi teď vysvětlit, protože většina lidí má pocit, že existují nějaké konspirace. Jo, já neříkám, že se tady něco neplánuje, ale pokud se na to takhle budeme dívat, tak si myslím, že to není ten dobrý pohled. Je potřeba si uvědomit, že ty lidi, kteří údajně konspirují, tak jsou obětí toho systému stejně jako my. A oni vlastně nemůžou jinak dělat, protože oni ten systém nemůžou vypnout. Oni ho musí udržovat do poslední chvíle chodu, protože kdyby to nechali padnout a kdyby neudělali, kdyby přes politické struktury nevytvářeli to uklidňující prostředí pro ty davy, tak ten systém už dávno není. A problém je, že kdyby ten systém skončil dneska a nemáme my řešení, tak skončíme v úpadku, v redukci, ve válkách, v chaosu. Lidé mají prostě názory a lidé proti sobě budou bojovat o poslední zbytky zdrojů. To je nejhorší scénář, který by mohl nastat, to nikdo nechce. Takže zaplať pán Bůh za to, že existuje ještě, já to řeknu takhle, no, na jedné straně ty lži jsou dobrý v těch médiích, ale na druhé straně potřeba si je uvědomovat a říct si, co je důležité, kam se zaměřit, co potřebujeme udělat, co nabídnout. Potřebujeme prostě vědět to řešení a k tomu řešení musí dospět nějaká významná část lidstva, můžeme říkat třeba 5% populace, aby tohleto řešení pochopilo. Pochopilo i ten stávající systém a v tu chvíli jsme schopni to udělat poměrně rychle, protože už máme sjednocenou masu lidí. A ta má jediný mandát k té změně, ne ty nahoře, ale ti dole. A k tomu je potřeba vlastně dospět, jak děti dospívají, že poznávají svět, lidé vlastně poznávají systém a poznávají možnosti. Jo? A to, že se nám stají vlastně, jaké jsou na planetě zdroje, to už dneska snad všichni víme, protože všechny informace mají korporace. A protože jeden bojuje proti druhému, ten systém vlastně funguje uvnitř tak, že se přehřívá, protože existují obrovské množství procesů v tom systému, které fungují proti sobě. No, jeden z těch procesů jsou konkurenční boje mezi firmami, slučování firem, vytváření větších a větších korporací, dostávání svět pod kontrolu. Jo, jakoby konverguje to k nějakému novému, takzvanému novému světovému řádu, jenže problém je, že nový světový řád je nestabilní a k tomu nikdy nedojde. On se zhroutí dřív, než by vůbec mohla být jedna světová banka a jedna nějaká korporace, která kontroluje lidi. Jo? Takže ono to sice k tomu směřuje a není jiná možnost, než aby to tam směřovalo, protože v té monetární správě ten mechanismus neumožňuje jinou možnost. A proto je nutné z toho systému co nejdříve odejít a co nejdříve prostě... Ale současně si musím uvědomit, že ono je to vlastně nějaký přírodní zákon, který přesně určuje, jak ta masa bude dozrávat, jakoby kdy nabíde určitého stavu vědomí a je schopna téhleté změny. Takže to jsou takové ty přírodní nějaké mechanismy, které já takhle vnímám po těch informacích. Takže jakoby ten proces je v chodu, děje se, ale nikdo z nás nemůže říct, já to neumím, na to neumím odpovědět. A ještě jsem neslyšel odpověď, jestli zvítězí varianta A nebo varianta B. Varianta A je redukce populace, svět skončí ve válkách, protože ta inteligence nezapne a prostě to nezvládneme a začne čím dál větší boje o zdroje a nedej bože jaderná válka a podobně. A varianta B právě, že se probudíme v tom kritickém množství, dokážeme odmítnout měnu, nebo v okamžiku, kdy odmítneme měnu, tak ten systém končí tak jako tak. 5% lidí, když odmítne měnový tok, tak nemusíte chodit ani do ulic. Stačí přestat nakupovat. Zkuste si představit, co udělá, když přestanete na týden nakupovat v počtu 5% populace, co se udělá z HDP a podobně. Jo. Včetně ropy samozřejmě a tohoto všeho. Vypnete ekonomiku jednoduše, úplně jednoduše. Ale musíte mít jasno, co chcete. Musíte říct, jo, v tu chvíli všichni vám půjdou na ruku. Politici udělají, co chce, že oni jsou vlastně taky jenom loutky a lidé. Jo. Ti nahoře to vědí a oni v zásadě nebudou proti. Jo.
Já si myslím, že většina z těch bohatých lidí, o kterých si někdo myslí, že ovládají planetu, nebudou proti nové ekonomice, ale oni si uvědomují, že oni nemají ten mandát tu ekonomiku nastolit. Jo? To si myslím já takhle nějak. Nevím, jestli jsem teda odpověděl jasně. Já mám totiž taky problém trošku si představit, jak by to bylo. Já ještě úplně ta přesná představa, jak to bude, nevím. Jo? Je to jenom na nás. Záleží, pro co se rozhodne ta populace, toto lidé, jak se sjednotí, jak budou komunikovat, jak budou sdílet tyto informace. A toto jsou všechno pozitivní signály, které se dějí, že jsou tady ty lokální záležitosti. Jo? Jo. Já jenom poznámku, že vlastně teda, jak jsem to pochopila, tak je to otázka, jestli se dokážeme vymknout přírodním zákonům, protože ta sukcese prostě běží nějakým standardním způsobem. Já mám pocit... A vybereme si cestu teda, že jsme inteligentní bytosti a půjdeme jinou cestou, než je přirozená sukcese, protože když si přirovnáme k těm plevelům, tak v podstatě by to tak probíhalo, jo? Já to možná doplním, ten přírodní zákon, ono je to možná přírodní zákon, to, co se děje, ono vlastně všechno je přírodní zákon. Teď je otázka, co to je vědomí, to se už dostáváme do kvantové fyziky, k principu neurčitosti, kdy vlastně tam máme možnost volby, tam vlastně začíná vytváření reality. Otázka je, co to je přírodní zákon. Můžeme dokonce si vytvořit model, že jsme si veškeré přírodní zákony ve vesmíru vytvořili, ale to my nevíme. A začíná to na kvantové úrovni, tam je ta možnost volby. Ale dejme tomu, že existují už vytvořené přírodní zákony ve vesmíru, které my poznáváme v této 3D realitě a na základě nichž se vlastně učíme zavádět tu zpětnou vazbu. A teďka je ale ještě pořád ta možnost volby, která jakoby vypadá to, že to je mimo ty přírodní zákony. A tam vlastně my jsme schopni vlastním myšlenkovým tokem, někdo řekne změnit chod dějin, ale je to ta volba, jak se říká. Máme možnost volby, současně, jak se říká, můžeme říct, jsou tady přírodní zákonitosti, které nás něčemu předurčují, ale ještě máme i tu možnost volby, co s tím udělat. Jo? Nevím. Já jsem to ještě pochopil tak, že je pro vás těžko uchopitelný ten globální pohled, že vy vlastně si žijete jakoby ve svých komunitách. Ne, to ne. On Bill Mollison už v těch 70. letech prostě postuloval, že tohle by mohly být pravidla pro budoucí globální národ. Jo, že to nebude prostě národ na základě jazykové příslušnosti, prostě místní příslušnosti, ale v podstatě národ, který se hlásí k té etice a vlastně funguje tím způsobem, který jsem tady popsala. Takže jako to ne, já spíš jakože, když mluvíme o tom, co bude, tak já hledám kroky, jak se tam dostat. To je přesně to, na co jsem se chtěl zeptat já, jaká je ta strategie toho, aby jsme my všichni si uvědomili ta masa, která je potřeba, aby jsme si uvědomili to, že tu změnu potřebujeme. Kdo tu strategii tvoří, jak já můžu pomoct k tomu, aby jsme toho dosáhli. Pokud si vzpomínáte na to, jak jsem mluvil o té inteligenci, to je takový důležitý fenomén, uvědomit si tu zpětnou vazbu. Jo, kdy my vědomně zavedeme a začneme se chovat podle toho, jak my vyhodnocujeme to prostředí všemi svými nástroji, jo, dokážeme předvídat, extrapolovat a okamžitě si uvědomit, co to pro nás znamená a okamžitě udat korekci, aby se ta budoucnost tak nestala. Jo, to znamená, jinak pokud tuhle tu zpětnou vazbu ještě nemáme, tak jsme ten živočišný druh bez té inteligence jako globálu teďka myslím a je nutný ten biosociální tlak. A ten biosociální tlak, to je to, co na nás působí. Z přírody, ze společnosti, to, co se děje, to, co nás bolí, nesplacené dluhy, hypotéky, bankroty, lidé přichází o práci, já nevím, mají nemoci a tak dále. To jsou všechno tlaky, které nám říkají jako indikátor, jako signál, něco děláš, chlapče, špatně. Jo? Ano, my si to uvědomujeme. Je nás málo, kteří si to uvědomují. Ale jak dosáhnout toho, aby si to uvědomila ta většina? Říká se jednoduchá věc, to slyšíte všude ve společnosti, začít u sebe. Přesně. To je jediná cesta, jiná cesta není. Ale dejme tomu, začal jsem u sebe před 10 lety a říkal jsem si, to přichází, prostě změna startuje. Jo? A můžu to vysvětlovat svému okolí do nekonečna,
a oni nejsou někteří lidi vůbec schopní to pochopit, ani o tom nechtějí přemýšlet. A jaká je ta strategie, jak to dosáhnout, aby my jsme, aby oni byli schopni o tom přemýšlet a aby jsme toho dosáhli. Jak říká kolega, je to, každý musí začít u sebe a v podstatě i to naše poslání, jaký my máme, jako my ty informace přenášíme dál, prostě šíříme. Každý má tu cestu poznání někde jinde, někdo na to přijde dřív, někdo později, ale samozřejmě pokud je ta civilizace, ta společnost dospěje, že už jenom to koukat se takhle těmi tím úzkým koridorem, že to není správný, že prostě už se cítí divně. Je to dlouhodobý proces. Tady ty lidi v této společnosti jsou, jak říkal Petr, prostě zajetci toho systému. Každý chodí do práce, stráví tam někdy 12 hodin denně. Nemá čas o těchto těch věcech přemýšlet. Jo, to jsou fakta. Ale když se prostě o těchto těch věcech bude mluvit a bude se to víc šířit, tak prostě se to mezi ty lidi bude dostávat a to povědomí se zvětšuje. Jo? Jako máme zkušenosti, tamhle jsem mluvil s Petrem Ješkem, že prostě během času to poznání se zvětšuje. Je to ale na dlouho asi. No. Pokud se nestane nějaký... Jestli to děláme špatně, jo? Jestli tohleto šíření neděláme zbytečně pomalu. Nemůžete, existuje na to strategie, která by nám vyřešila tu rychlost, dejme tomu, toho šíření? Nemůžete to lidem tlačit násilím do hlavy. Oni na to musí přijít sami. Pokud to prostě bude tak zlomíte je násilím, tak nemusí pak už je to těžká manipulace. Nemusí to být push strategie. Tak ono to násilí přichází z přírody, že to jsou ty tlaky a druhá věc je tady ten vzdělávacím systémem. Neříkám něco lidem nutit, protože to nefunguje, jo, dlouhodobě. To by bylo zase jakýsi totalitní mechanismus, asi to tak cítíme, že to asi možná by dlouhodobě nefungovalo, nevím, ale každopádně už to, že člověk studuje sám. A nemusíte nikomu nic říkat, oni se ty vlastně jakoby věci začínají dít. Najednou vypadá to, že se to děje samo, ale to funguje, protože jsme mentálně propojeni na nějaké úrovni, všichni. Nekomunikujeme verbálně. Už jenom tím, že budete někde sám v uzavřené místnosti studovat, tak ovlivňujete masy. Ale vůbec to nevíte, přes kvantové pole například. Že jo? Co to je vesmír, co to je hmota. Jako, když se nad tím člověk zamyslí, tak... Jo, v podstatě je to ten nenucený mechanismus. A jestli existuje nějaký zákon, že to máme, že se to uskuteční, tak se to uskuteční. Jako já si myslím, ono já vám rozumím, protože já mám úplně stejný problém. Jo, já bych taky rád viděl věci hned, ale možná ještě mi napadla taková myšlenka, většina lidí na této planetě, pokud k tomu dojde, to ani nepozná, že žije v jiné společnosti. Pokud by to došlo k evolučně, byť určitým kvantovým skokem, protože období 20 let je příliš dlouhé období na lidi, aby zapomněli. Vzpomínáte si, co bylo před 20 lety? Před 30 nebyly mobily, počítače. Dneska nikdo neví, že to nebylo. Ani moje generace. Jo, natož moje děcka, které se narodili a jsou úplně někde jinde. Takže je to fenomén paměti. Jo, lidé strašně rychle zapomínají a proto se musí věci urychlovat, jinak bychom je nevnímali. My nevíme, co se stalo před 100 lety, akorát se dovíráme se čtení literatury. Ale pokud to nezakusíte na vlastní kůži, tyhle ty tlaky, tak to, co neprožijete, nevíte. To je vlastně moderní systém školství, prožitkový. A budoucí systém vzdělávání bude opět prožitkový. To znamená samozřejmě, že za využití veškerých technologií multimediálních, vizualizací a všeho možného, včetně reality samozřejmě, protože podobně, jak je to s památkami, že nikdo nezlikviduje staré budovy. Jo, to je všechno historické dědictví. Byť tady budou nová nádherná města v souladu s přírodou, tak určitě se nezbourají veškeré staré stavby. Jo, to znamená, musí se udržet struktura historie, jak v té reálné, tak v té virtuální podobě. Jo? Takhle to vidím. Můžu ještě, já bych ještě k tomu... Ten, co se týče permakultury, jo, protože moje maminka je selka, která je velmi úspěšná podnikatelka v IT biznise, ale pořád je selka. A první, co bylo, ukaž mi, že to funguje.
Jo, takže ta zkušenost, a myslím, že je celosvětová, prostě to je univerzální věc, že pokud chcete někoho přesvědčit, tak to musíte dělat. Já bych k tomu ještě jenom doplnil, že teda asi důležitý je jít hlavně příkladem, protože, jak se říká, víc hlav víc ví, a pokud se ty lidé o tom dozvědí a dostanou se do kontaktu s ostatníma stejného smýšlení, tak potom ta mozková kapacita narůstá a přicházejí nové nápady a můžete jít lépe příkladem. Poslední příklad, který se nám stal a který uvedu, když se podíváme na naší členku, která vám prodávala lístky u vstupu, tak přišla s nápadem, že můžeme získat spoustu překladatelů jenom pro naší příručku 320-stránkovou jenom tím, že vyvěsíme v podstatě poptávku na internet a nabídneme těm lidem praxi. A teď jich máme přibližně 66 a překládají úplně zadarmo. Takže asi takhle. No. A ještě tam bylo napsané, že to je zadarmo. Já jsem nevěřil, že je něco takového možné, jo, co dneska lidi dobrovolně udělají. A ve světě je to dokázané, že ty dobrovolnické praxe, i v Americe jsou statistiky, co ty lidi jsou ochotní udělat. Jo? A jakmile je spojíte tohleto myšlenkou, tak věřím, že tahle ta planeta, říkám, není problém potom. Už. Jo. Já si myslím, že tu vodu na to máte. Veškeré podmínky, které jsou momentálně ve společnosti vytvořeny, ty biosociální tlaky, které rostou, je voda na váš mlýn. Jo? A teď vy to jenom podpoříte těmi informacemi, které máte. To je celé. Všechno, vy máte obrovský přítok neuvěřitelných tlaků, které se sem řítí. A teď vy jenom to můžete urychlit tím pozitivním procesem. Já k tomu urychlení. Ano, v podstatě, abychom to urychlili a jak to tak mezi lidmi funguje, tak někdy stačí těm lidem to ukázat. To znamená, v tuhle tu chvíli bude zapotřebí, aby se začalo stavět třeba první město na bázi Venus projektu, kde těm lidem ukážeme, jak to funguje, jak to myslíme a hlavně, že to funguje. A jakmile tohleto město se vystaví, samozřejmě za pomoci ochotných sponzorů, kteří jsou, jenom třeba ani nevědí, že můžou na něco přispět, jo, že můžou pomoct, tak jakmile se tohleto město postaví a představí se ta infrastruktura, to vzdělávání, ta samoudržitelnost, tak já jsem 100% přesvědčen, já teda osobně, že jakmile ty lidi do toho města jednou vejdou a bude jim to odprezentováno, jak to vypadá, jakmile si to projdou, a jakože to není moc složitá myšlenka, že se jim nebude chtít odcházet. Já osobně, pokud budu mít tu možnost vejít do města, které funguje na bázi Venus projektu, nebo toho, co je jakoby Venus projektem i hnutím CGS propagováno, tak udělám všechno pro to, abych se z toho města už nemusel vrátit. To nebude postaveno tak, že někdo dá peníze a postaví město a pak tam pustí lidi. To si musí ty lidi udělat pro sebe. A musí začít. A musíme začít my. Samozřejmě, pardon, že tady tak skáču. Je to tak, musíme začít my a my všichni, co tu jsme, my všichni, tak už jsme začali. My už na tom pracujeme. A není to jenom o penězích, je to o té naší právě, jak říkáte správně, dobrovolnické práci, ale částečně to je i o penězích. Jsou lidi, kteří třeba něco neumí nebo nechtějí nebo nemají na to čas, potřebují se věnovat nebo chtějí se věnovat i tomu současnému finančnímu toku. Pořád. Pořád mají tu potřebu vydělávat, ale ty lidi zároveň, co znám, šéfové Microsoftu, Googleu, Facebooku a podobně, tak ty přebytky těch peněz investují do různých projektů, jo, na podporu vzdělávání v Africe, dejme tomu, nebo na nemocné děti a podobně, tak část těch peněz, kterých mají takový přebytek, že vůbec nevědí, co s tím, tak můžou věnovat na nějaké projekty pro hnutí Zeitgeist, které schání neustále sponzory na různých sociálních sítích nebo na, jak se to jmenuje, ty naše Kickstarteru a podobně, mohou ty peníze vložit sem a na základě toho to urychlí. Já osobně si myslím, že ta změna je nevyhnutelná. Jo? Abychom mohli vyžít dál a někam se dostat, tak ta změna na ekonomiku založená na přírodních zákonech a zdrojích je nevyhnutelná. Zatím
Neznám jiný systém, který by fungoval takovým způsobem, jakým bude fungovat, nebo ne, neříkám, může fungovat, nebo kdyby, nepoužívám slovo kdyby, ale kterým bude fungovat ekonomika založená na přírodních zákonech a zdrojích. Jinak bych doplnil, že lépe než posílat peníze na účet, je sami se připojit, protože vlastně hnutí neproklamuje nějaké kasičky, spíše naopak, maximálně výměnu nějakých zdrojů a podobně, jakoby se snažit od toho monetárního systému jakoby se odpovědat, protože tím nedáváme energii. V okamžiku, kdy použijeme jakoukoliv peněžní částku v obchodě, kdekoliv, tak vlastně souhlasíme a volíme tento systém. Jsou to volební lístky, ty bankovky. Jo. Je potřeba k tomu tak přistupovat, protože volby, skutečné volby se konají denně. Všichni je děláme a děláme je při nákupech. To jsou skutečné volby pro tento systém. Politika nezmění nic. Je úplně jedno, kdo tam je, protože ty lidé jsou nevědomí a jsou v mechanismu. Ten mechanismus je určen pravidly fungování toho mechanismu, nikoli v levici nebo pravici. Jo, je to potřeba pochopit, v čem my žijeme, jak to funguje technicky. Pak pochopíte, že volby nedávají žádný smysl. Jo? Takže asi tak. Tak. Máte dotaz? Možná doplnění pro kolegu, protože já se živím jako prodejce. Blíž mikrofon, prosím. A co používáme vlastně při prodeji, tak je emoční prodej. My se s těma lidma bavíme o tom, co chtějí zažít a pouštíme jim vlastně film v jejich hlavě, který oni si tam sami vyrobějí. Jo? Otázkama prostě navedeme a oni sami nám vlastně řeknou, co chtějí. Takže úplně stejně, když jim člověk prodá tu myšlenku, tý lepší budoucnosti, tak tím, že oni si to jednou prožijou ve své hlavě, ten svůj obrázek, to je důležitý, ne jim pouštět obrázek někoho jiného. Ten svůj obrázek, tak oni už ho nebudou chtít pustit. A zrovna tak vlastně jim tady i planeta, i ten náš systém pouští ten opačný obrázek toho, co nechtějí prožít. O tom je taky dobrý se s nima bavit, ale to nějak to okolí samovolně ten obrázek pouští to, co nechtějí, že jo? Takže je dobrý se zaměřit na to, pustit jim ten film toho, co chtějí. Já prodávám něco jiného, ale tam to funguje velmi dobře. Tak jenom zkušenost z jiného oboru, že se to dá aplikovat, že jo, zkušenosti z jiného oboru na jakýkoliv jiný obor. Jinak ano, já s tím souhlasím, protože já jsem taky dělal v obchodě. Jo, já vycházím z vlastní praxe, když o tomhle to mluvím. Já jsem podnikal i v marketingu, pak ve finančním systému, pak v investicích a tak dále. A byl jsem i v zaměstnání v těch 90. letech, takže vím, jaký to je. Ale tam je skutečně důležitá ta vizualizace té pozitivní myšlenky, ale mě třeba hodně motivovali, aby člověk pochopil ty principy nějakého fungování něčeho. A nejvíc fascinující je právě na tom, že se vám zapálí ta žárovka v té hlavě, najednou vám to všechno dojde, protože léty se to tam střádá, vy to máte v podvědomí, všichni všechno víme, ale málo kdy si něco uvědomuje. Musí to jít do toho vědomí, ne v podvědomí, protože ty signály dostáváme neustále, celý život. A tam se to skládá a něco tušíme. Jo, ale nemáme na to čas, nezabýváme se tím. A teprve tím studiem to dostáváme ven. Jo, takže studium a uvědomění, jo? A to je proces. To nepřijde ze dne na den. A pak se to začne skládat jako pucle. Najednou se vám skládá obraz, už nemusíte o tom přemýšlet a vidíte věci ve vzájemných souvislostech. Vidíte systém v nějaké synergii, sice ten špatný, a jsou vám jasné mechanismy. A teď tohle to je obrovská motivace. Někdo řekne, no jo, ale ty mi tady povídáš něco negativního, já z toho týden nespím. Říkám, ne, to je velmi pozitivní informace. Jako mě to aspoň strašně nabilo, protože já z toho čerpám z toho systému energii. Z toho to stávají se, protože když pochopení něčeho mě dává prostě náboj. A v okamžiku to pochopím a teď ukážu lidem tyhle ty možnosti. Tak já sám z toho mám přínos, takže kvůli sobě to dělám v podstatě. Jo. No. Tak jim to neříkejte, vždycky říkejte lidem jenom to, na co jsou připraveni. Jo? Takže jděte dál, to nevadí. Jo? V obchodě to platí stejně. Já s tím bojoval tolik let, než jsem to pochopil, pokaždý jsem někoho přesvědčil, aby si ten výrobek koupil, když jsem dělal biznis. A to je neuvěřitelná ztráta energie. A než vám to dojde, uplyne 10 let. Než zjistíte, že nechte věcem volný průběh. A běžte radši dál o kus, jo? Ale zase je to dobrá škola. Všechno je dobrý.
Tak ještě někdo nějaký dotaz? Mě by zajímalo, či dnuka v týchto hnutiach nevzniká nějaká politika, nějaké myšlienkové odnože, alebo či všetci súhlasia so všetkými ostatnými vo všetkom? To víte, že vzniká. My máme v hnutí kolikrát velice rozdílné názory, takže to je normální. Ať chceme nebo nechceme, tak se zabýváme politikou, jo? Když jakoby nemáme politické ambice, nechceme být jakoby nějakou stranou. Ale kdyby jsme byli jednonázoroví a všichni jsme souhlasili, tak asi by to nebylo normální, takže my máme kolikrát velké dohady, že? Jako... Já budu oponovat. Nevím, jestli je to ono, na co se ptáte, ale já to cítím takto. Hnutí Zeitgeist je organizace, která prosazuje vědeckou metodu, protože vědecká metoda je jiná metoda, kterou lidstvo vymyslelo, jinou lepší metodu neznáme, jak vyřešit jakýkoliv problém. Jakýkoliv, upozorňuji. To znamená, pokud použijete vědeckou metodu, vyřešíte jakýkoliv problém. Problém je, že se vědecká metoda nikdy neuplatnila v socioekonomických systémech. Nebyl důvod. Jo? Takže v zásadě jde o to, abychom se zbavili názoru. Protože čím více budeme vědět o světě, budeme, jak se říká, při tom vědomí, tím méně budeme trpět názorovou nemocí. Protože se budeme sjednocovat na určitých zásadách, principech. Prostě podobně, jak matematici nepolemizují o tom, jaký nástroj, na co a tak dále, jak to funguje, nebo fyzika. Tam prostě se jedná o to, jak vyřešit problém, a teď se vlastně zkouší možnosti a teorie, a když se teorie zneplatní, sfalzifikuje, tak se vymyslí jiná a teď se to musí potvrdit. A když se potvrdí, tak je platná. A tam to už není o názorech. To je v podstatě o tom, že se sjednocujeme na základě vědecké metody v tom, co je důležité, co je správné, jak bychom měli dál postupovat. To znamená, pokud máme nějaký názory, znamená to, že jsme něco ještě nepochopili. Ale to je potřeba jakoby dávat druhému zpětnou vazbu. Jarda narazil na to, jak jsme se občas pohádali, protože jeden si není vědom něčeho a ten druhý mu dal zpětnou vazbu a on tvrdil, že to tak nebylo. To jsou prostě spíš takové věci, které budou vznikat mezi lidem. Jo? Ale v principu je si to vyjasnit vždycky zavčas, pokud ten problém vznikne, a posunout se prostě dál. To je to řešení toho problému. Čiže napokon jste se vždycky zhodli. Samozřejmě. Já bych to řekl tak, že jsme v jedné shodě. Jo, tyhle ty věci se vyříkají, protože i mezi vědci vzniknou nejasnosti, ale právě ta praxe, to testování toho principu přes tu vědeckou metodu, to závěrečné testování té teorie je konečným ukazatelem a rozhodčím, jestli ta teorie je správná nebo ne. Až výsledek rozhoduje. Jo? Jo, principiálně jsme ve shodě o tom, jak na to jít, tak to se kolikrát přemýlí. Co se týče metody, těch metod je nekonečně mnoho, proto třeba se nedá konkrétně odpovědět na tento dotaz, protože každý tu metodu, ať děláte, co děláte, vždycky děláte dobře. Proč? Protože každý člověk má svoji cestu. Já vám nemůžu dát návod, jak to máte dělat, protože v tu chvíli bych vás vedl z cesty. Vy si potřebujete vyzkoušet vlastní cestu. Já jsem potřeboval nějakou dobu pracovat v zaměstnání, nějakou dobu pracovat v biznisu, nějakou dobu dělat to, abych pochopil, o čem to je. Že kdybych neměl tuhle tu zkušenost, ten prožitek, tak bych dneska nemluvil tak, jak mluvím. To poznání bych neměl. To se nedá naučit v lavicích teoreticky. To musíte prožít. A když já budu někomu radit návod, jak zvýšit informovanost veřejnosti, já mu můžu dát tipy, ale měl by spíš na to přijít sám, to znamená začít u sebe. Každý má svoji cestu. Jo? Jako, já to tak vnímám po těch zkušenostech aspoň, jo? Že mi to dává smysl. Protože to je ten pokus omyl, to je ta vědecká metoda. Prostě kdykoliv jsem něco zkusil, tak mi to ta příroda vrátila a řekla, tohle to děláš dobře, tohle to děláš blbě. Jo? Ale někdy to trvá dlouho, než to pochopí. Já jsem chtěl jenom jakože vybičovat k tomu, abyste třeba vy jako hnutí o tom uvažovali, jak to líp propagovat. To děláme. No. To děláme. A rozhodně přijímáme jakékoliv další návrhy, protože takhle. A zároveň jsem od vás chtěl poradit, jak já v tom můžu třeba pomoct. Napište, zavolejte, jestli máte mi nějaký nápad. Většinou, když přišel někdo nový,
nový svěží vítr, tamhle Milan přišel, má výborný nápady, Hanka přišla s nápadem jazykového týmu. Jeden člověk dokáže. No. Přesně tak. Jeden člověk to posune, z ničeho nic, dlouho to stagnuje, ale jeden člověk přijde a udělá ten skok. Já už jsem to třeba viděl, ale taky jsme neměli lidi, nebo respektive pořád je málo lidí, když to vezmu takhle, protože čím víc lidí v tom bude, tím více nápadů a to potom jde exponenciálně nahoru. A já považuji za nejdůležitější momentálně v této fázi, jak se nacházíme v této společenské fázi, největší práci udělají lidi, kteří tu myšlenku dokážou šířit. Jo, dokážou prostě mluvit s dalšími lidmi, nebo i přednášet případně. A stanou se experti sami pro sebe ve svém okolí, protože tady nenajdete návod, jak to máte dělat, protože všechno, co budete dělat dobře, jestli mi rozumíte. To není ohnutí o tom, že je tady nějaká dominantní osoba a tady všichni půjdou za ní tímhle tím směrem. Ne. Jo, to je hologram. A navíc máte kliku, že jste mladí. My tady s Petrem, my už jsme čtyřicátníci, skoro padesátníci. Mě bude 50 letos. No, takže my už jsme za Zenitem a vy máte mnohem víc energie. My tady závidíme Michalovi. Je 25 let a mě to trvalo 20 let, než jsem dozral. Někdo je za Zenitem ve 20, no. Někdo je před Zenitem ve 100. Nebo tady závidíme mladému Žaku Freskovi, kterému je 98 let. Jo. Každý je star, tak jak se, nebo mlád, tak jak se cítí. Ne, opravdu to není generační problém toto. Zjistíte, že mezi staršími lidmi najdete mnohem aktivnější. Já myslím, že je to spíš nějaký předsudek z minulosti, jo, že starší člověk je unavenější. Ale... To já jsem právě zjistil, no. že mladší lidi, třeba moje nebo mladší generace, oni nechtějí řešit problémy, oni si chtějí užívat spotřebního života. Neházejte všechny do jednoho pytle. Neházejte všechny do jednoho pytle. Je to u mladých, u starých je to úplně stejný. Já bych tomu ještě si dovolil podotknout jednu věc z trošku jiného pohledu. Mojí profesí je v podstatě profese pedagoga vysokoškolského. A z této pozice jako mohu sledovat určitý vývoj pozic a postojů vlastně teda svých studentů prostě proto, že to, co se jevilo jako naprosté, absurdní, prostě utopické pozice, byť se jednalo o drobné korekce třeba stávajícího stavu v oblasti ekonomické a jinak, tak v současné době už se bere jako něco, co prostě je nutné probírat, co je nutné prostě promýšlet. Už dávno zmizely prostě takové podivné prostě pohledy jako na mou osobu, v tom smyslu, co mi to tady ten člověk říká, když ono se to děje úplně jinak. To byla 90. léta, kdy jsme všichni kopírovali v podstatě teda jaksi vzory venku, že jo, takzvané vzory. Takže ta pozice je prostě někde jinde. Už i ti studenti, byť třeba ne disponovaní intelektuálně prostě nad rámec průměru vysokoškolského, tak už dokážou prostě vnímat to, že ten stávající stav není v pořádku. A že je třeba se zamýšlet prostě nad nějakou korekcí. A teď je otázka, kdo jim to všechno dá. Snažím se, taky mám s tím zaměstnáním trošku problémy. Takže vidíte, ten posun tam je i ze zkušenosti tady pedagoga, že ta situace je dneska jinačí, než byla dříve. Rád to slyším, nemám pedagogický zkušenosti. Tak. Možná vám poradím, jak to opravdu rychle posunout, jestli to teda chcete takhle. Jsme od toho, aby jsme tady o tom přemýšleli. To je vlastně to, že vám můžu dát tip, jo, teď. Já už jsem to trošku naznačil. Umíte toho hodně, jak cítím od vás. Prodejte to, nebo dělejte ve svém okolí přednášky na toto téma, to, co vás zajímá, to, co víte. Říkejte vlastně zkušenosti, popisujte systém, a ukazujte vizi, co je možné, pokud se proto rozhodneme. Motivujte lidi, to je jak v každém marketingu, jak to řekla paní, to je strašně jednoduchý. Lidé komunikují emocema. Jo? Když prostě budete slyšet nějakou strohou přednášku, tak většina lidí usne, že? Ale v okamžiku, kdy do toho dáte nějakou barvu, tak trošku té show. Jo? Jasně, ale nejde o mě. Jo? Kdyby jsme dokázali vymyslet něco, jak to šířit exponenciálně, tak...
Ono se to už je to šíří. Nápad. Ono je to nápad. Se to šíří exponenciálně. Jo? Akorát, že to jaksi většina lidí nevnímá. Jo? Já možná k tomu řeknu z hodně dlouhodobého pohledu. Ta civilizace nebo různé kultury civilizace upadají, vznikají, tím se vyvíjí každá ta transformace nebo úpadek nebo nová nějaká fáze vzestupu. Tu civilizaci posune, kumulují se zkušenosti, vědomosti, technologické znalosti. A to, co zažíváme my dneska, je výsledek tisíců let dozadu, kdy jsme prostě postupně, dřív malá změna trvala třeba desítky, stovky let, teď zažíváme boom, kdy prostě to, myslím, že existuje rubrika týden z vědy a tam se dozvídáme prostě neuvěřitelné věci každý týden, teď prostě exoplanety hledáme a kdesi cosi. A už jenom to, že můžeme žít v téhle době, je úžasná věc. A z pohledu třeba Da Vinciho, který se snažil šířit nějak ty svoje myšlenky a prosazovat technologie ve své době, tak my jsme v pozici úplně nesrovnatelní. Já k tomu dodám, k tomu, co jsi sdělil, dozvídáme se to, k čemu máme možnost se vůbec dostat. Ale nedozvídáme se mnoho násobně více věcí, mnoho vynálezů, mnoho myšlenek, mnoho funkčních řešení, které dávno existují a každým dnem vznikají nové. A jenom na základě toho systému, ve kterém žijeme, tak se to k nám nedostane. Ale ty informace se k nám dostanou právě už jenom z toho důvodu, jak se ty společnosti, ty lidi, ty korporace, ty bohatí, chudí, jak se mezi sebou perou, jak si kradou jeden druhému nápady kvůli zisku, tak už z toho samého důvodu ten systém nemůže vydržet, protože ty informace se ven dostanou, ať chtějí nebo nechtějí. No. Tak, aby jsme dali prostor, no. Tak, já bych měl ještě dotaz, či od těch Josephových filmů došlo k nějakým zásadnějším myšlenkovým posunům, teda. Lebo jak ta vědecká metoda vlastně dovoluje iba akoby jeden názor, ale ten názor by se mal nějak v čase být schopný měnit. Takže mně se zdá, že to, co jsem tu dnes počul... Vědecká metoda není názor, jo? Jenom abychom upřesnili. Samozřejmě, povedal jsem, vědecká metoda umožňuje něco jako jediný názor. Petře, tady asi kolega se ptal, jestli je tady nějaký posun od těch filmů, jestli se něco děje a vyvíjí od těch filmů, nebo no, jestli se tomu dobře. Co se týká těch myšlienok, alebo cílů, alebo způsobů, jako ty cíle dosáhnout, také ty základní myšlenky, to, co jste tu dnes přednášali, či je to něco jiné, jako se přednášalo před 5 alebo 10 rokmi? Dá se říct, že je to tak a důkazem je vlastně ta nová orientační příručka. Ten koncept se čím dál tím víc rozpracovává a jak jsem vlastně říkal v té své přednášce, tak už kolem toho vznikají týmy, jako odborní týmy, vlastně, který vlastně to budou řešit na projektové bázi. Vznikají projekty jakoby, programátorů, který budou už nějaký systém konkrétní vymýšlet. Jo. Takže ta nová orientační příručka, ta 300 stránková, je mnohem víc rozpracovaná, než byla ta stará. Ty myšlenky jsou tam mnohem víc rozpracovaný. Takže v tom je ten posun, že se na tom takhle pracuje a více to rozpitvává. Ok, jsou teda posunuté ty myšlenky dále víc rozpracované do detailů, ale byly nějaké myšlenky úplně zavrhnuté, alebo... Nebyly. Zavrhnuté nebyly v žádném případě, protože to vychází z té reality, z toho poznání a akorát, se to rozpracovává více do hloubky a doplňuje. Jo, Josef třeba dělá na tom projektu ten Global Redesign Institute, myslím, to je ten virtuální projekt přepracování povrchu planety. To vlastně, aby se to lidem mohlo představit, co všechno je možné udělat v těch zájemných souvislostech, to je synergii. Jo, to je obrovský projekt, který zahrnuje hodně věcí a vyžaduje profesionální programátory, hodně programátorů, týmy, které teďka jako kdokoliv se může zúčastnit, je to open source. To znamená, kdo chce, může pracovat v této oblasti, kdo chce, může si vytvořit vlastní projekty. Každý nápad je dobrý, protože i ty permakultury, například cokoliv, to všechno tam patří. To jsou všechno věci,
kdy lidé vlastně přichází vlastní praxi, to je vlastně ta vědecká metoda, že si vlastně zkoušíme i na tom vlastním pískovišti tyhle ty věci a pokud to funguje, proč o to ustupovat. Jo, existuje mnoho možností, jak nasytit civilizaci, jo, my ty zdroje máme a jestli to bude tou nebo onou metodou nebo mnoho nějakou kombinací, to už je jedno, důležité je, že to funguje, jo. No právě, že to je díky, že to je systém open source a díky, jako, že se tam používá jakoby vědecká metoda, tak když prostě přijde nějaká špatná myšlenka, tak ona se prostě neuchytí. Jo? Ona vlastně tím přirozeným přírodním způsobem prostě sama zanikne. A vlastně takže systém ji zlikviduje. Společnost, která bude na této bázi založena, tak většina lidí, 99,9 populace, která v takové společnosti žije, se ani nedozví, nikdy se nedozví o problémech, které vznikly, protože ty problémy budou dříve eliminovány, než by se promítly v praxi. Ten systém bude předcházet určitým věcem. Už jako, jo? To znamená, to, co řešíme dneska, to samozřejmě nebude, ale potom přijdou třeba další věci, které se rovnou řeší za pochodu v pomoci zpětné vazby a ten systém je schopen je vyhodnotit a okamžitě eliminovat. Tím nechcem říct, že ten systém je teď jakoby úplně ideální, to není, je jakoby na samém počátku. Jo. Já tady možná zmíním ještě jednu věc, kterou vlastně kolikrát kladou otázku lidé, že si pletou vlastně ten systém, protože my se na ty věci díváme globálně, tak nás pletou s nějakými globalizátory, což vůbec není pravda, anebo s nějakým centrálním plánováním socialistickým. Jo. Právě, že vůbec ne, ten systém je naopak, je decentrální. Jo, vlastně už jsme se tady o tom mluvili, že vlastně budou podporovány komunity, které prostě budou potravinově soběstační, nebudou se vozit rajčata ze Španělska, z Maroka a podobně, protože to bude neefektivní. Jo, tam jde o to, že nad tím akorát bude taková ta globální nadstavba, jo, která ten monitoring, který prostě bude říkat, je, tamhle máte přemnožený slimáky, tak vám to tam asi ta permakultura moc nepůjde, nebo, jo, teď to zlehčuju trošku, jo, ale je to podobně jak hologram. Ten systém, každá ta buňka toho hologramu má veškeré informace o celém ekosystému, celé planetě a je naprosto autonomní. To znamená, všechny ty komunitní systémy se nezávisle na ostatních řídí, ale současně jsou napojeny na centrální databázi globální správy planety a naopak, je to obousměrný. To znamená, je to všechno ve vzájemné synergii, ale samozřejmě ten centrální, takzvaný centrální mozek je důležitý, protože zhromažďuje veškeré informace, současně tvoří i zálohy a tak dál a současně ty zálohy mají i všechny další systémy tím, že je to hologram. Takže kdybyste zlikvidoval jakoukoliv část populace na planetě, okamžitě informace se nestrácí, ale zůstává v celku. Jo? Jakákoliv, veškerý poznatky vědecky, veškeré informace jsou narvané v databázích, takže všechno je přístupné, i kdyby byla třeba přírodní katastrofa a jeden kontinent se propadl třeba. Jo? A co se stane, když bude taková větší sluneční bouře a bude nasměrovaná tím správným směrem, nebo tím jako v tomto systému, který teda by mohl být, tak bude větší pravděpodobnost právě i v případě kosmických katastrof, že máme větší šanci na přežití právě z toho důvodu, že extrapolujeme, že dokážeme mít mnohem lepší technologie na monitorování okolí, budeme vědět více o hvězdách, o vesmíru a budeme schopni dopředu určité věci předvídat. Máme prostě větší šanci. Neříkám, že to přežijeme, ale máme větší šanci. Ale jde o to zvýšení té pravděpodobnosti na přežití. To vaše hnutí, opravdu se na to dívám, tak jako teprve teď šel jsem sem s tím, abych tak jako nasál tu atmosféru a trošku pochopil, o co vlastně o co jde a na mě to zní trošku technicky. Jako, že jinak jsem, já nejsem hnutí, aby bylo jasno, já jsem člověk. Ne, já teď se bavím jako hnutí, jako to, co tady prezentujete. Tak nevím, jestli přítomné publikum ví něco o třeba projektu GNU Hard, což je v podstatě teda jakási původní vlastně open sourceová varianta decentralizovaného systému, který je založen na tom, že právě existují vlastně na sobě, je to v podstatě teda neurální síť vlastně jednotlivých zařízení, které sdílejí síťovým způsobem, vlastně sdílejí v podstatě jednotlivé datové teda informace. A tohle je přesně ta představa těch klastrů tohoto typu, jak vlastně na té globální úrovni vyzdílet v podstatě ten řídící element. Tam jde o to, že každý, představme si třeba chobotnici a její vlastně teda decentrální vlastně neurocentra vlastně v jednotlivých apadlech, je to totéž ve své podstatě.
každé to chapadlo má svou vlastní schopnost jakýchsi počitků, jakýchsi prostě teda jakéhosi vnímání vlastně toho svého okolí. A to je přesně tohleto. Ale nemá kompletní informace o celém systému, protože je nepotřebuje. Pouze sdílí vlastně ten základní rámec v podstatě, který je nezbytný k tomu celkovému řízení. A ještě jedna poznámka. Celý ten projekt v podstatě dá se demonstrovat docela na obecně open sourceových vlastně teda aktivitách v oblasti softwaru, asi leckdo zná třeba Linux, takže tahle ta záležitost velice souvisí s tím, já mimochodem jsem taky propagátorem tohoto operačního systému, takže taky tak trošku dělám něco pro to, aby se člověk odpojoval od těch vysloveně komerčních nástrojů, které sami o sobě vlastně by neměly být až tak komerční. A chci říct jenom tolik, že ti lidé, ano, oni mají schopnost v podstatě naprosto autonomního vlastního vývoje a v okamžiku, kdy se třeba vyvíjí kernel Linuxu, tak veškeré nápady, které směřují k tomu vylepšení toho kernelu, toho jádra, tak jsou vlastně z pozice logiky té věci, tedy té vědecké vlastně oponentury té situace, tak jsou přijímány nebo odmítány. A vždycky jsou přijímány a odmítány na základě prostě základních parametrů toho systému. To znamená, buď to bude fungovat, nebo to nebude fungovat. Případně se otestuje v rámci testovací fáze toho jádra a řekne se, tohle vykazuje nějaké podivné vlastnosti, nebudeme to dávat do jádra, ale bude to optional, bude to pouze na volbu nějakého doplňku. Takže oni tady fungují, tyto principy a tyto metody, už v současné době poměrně vydatně, protože penetrace vlastně třeba těch Linuxových systémů na světových serverech je asi 65%, takže to už je celkem jako slušná záležitost. A říká to, že je dostatečné množství lidí i jaksi mechanismů jejich činnosti, jak se vlastně vyvarovat jak autoritativních třeba postupů, které by ale nebyly efektivní, které by nebyly prostě smysluplné, tak postupu, které by vedly ke chaosu, příliš velkému prostě teda příliš velké nekoordinovanosti a nespolupráci v podstatě těch jednotlivých dílčích autonomních iniciativ. A tohle je přesně to, na čem se dá stavět, protože to jsou zkušenosti, které už tady jsou. Přesně tak a tyhle ty věci se musí domyslet jakoby i v tom novém systému. Ty jsi asi směřoval k nějakému totálnímu blackoutu. To bylo jenom takový, jenom poznámka pro čarou, jako stavět nový systém na technologiích pro mě, já jsem zachraňoval svět tím, že jsem propagoval třeba biopaliva před 10 lety, pochopil jsem, že to je naprostý nesmysl. Co mě zaujalo dneska třeba permakultura, protože to jsou úplně základní principy, to, o čem mluví Holmgren, to tady fungovalo v každé vesnici, takže jako nemusíme vymýšlet nic nového, ty věci tady existovaly staletí, tisíciletí, to je proč jsme tady byli. Ty technologie nám samozřejmě můžou pomoct, můžou to velice urychlit, v čem nám hodně můžou pomoct, je v tom síťování, v tom propojení, nicméně ten lidský faktor, ta zkušenost, o který vy měníte, to je nenahraditelná, ale plus pro mě je tam ještě něco, co se neumíme popsat ani vědecky, je, že tady něco se děje, je nějaká změna. Já to vnímám třeba na tom lesní školky. Před 3 lety lesní školka, úplně jako co to je. A dneska je přesto lesní školek, je to úplně normální. Taková věc, která ještě nedávno raw food, před 2-3 lety, jaký blázni, jedí něco syrovýho, dneska už je tady řada. Takže ty věci úplně jako vidíme ve společnosti, že se mění úplně zásadně v určitých oblastech naše vědomí. A to pro mě je to hlavní, o co jde. Ale jestli, jak to můžeme urychlit, to nevím. Urychlí se to samozřejmě nějakýma vesmírnýma věcma. Já si myslím, že to je úplně mimo nás. Jakože je nějaký cykly a něco přijde a teď jsme tady, protože jsme tady a buď se to stane, protože se to má stát a my tomu můžeme pomoct tím, že budeme konat pozitivní věci. Ale rozhodně my nejsme ty bozy, aby jsme tady vytvořili nějaký systémy, který tady, protože my nevíme nic, já jsem dělal virtuální realitu před 20 lety, RUR a tyhle ty věci, to samozřejmě jako v okamžiku, kdy začneme takhle přemýšlet, a kde přesně je dnešní věda, to je průser současné civilizace, je současná věda a myšlení současných vědců, který je jako tam, si myslím, že ten přínos bohužel není moc velký, takže v okamžiku, kdy to nesklouzne jenom k technickým řešením, ale kde tam bude to vědomí, který já vnímám velice silně za posledních několik let, že se mění a že je tady snaha spolupracovat. Jenom třeba i v České republice
tak si myslím, že to má velikou šanci a pak, když budou konkrétní návody, které vy tady prezentujete, jak konkrétně dělat určitý věci, jak si vypěstovat potraviny, jak získávat zdroje, vodu, jak postavit ekonomiku na zdrojích, který budeme schopni nějak kvantifikovat, no tak samozřejmě jako může, ten přechod může být snazší, než když dojde k nějaký katastrofě, ke který samozřejmě všichni víme, že jednou nebo dřív dojde, pakliže se něco nezmění. Podle mě jedna myšlenka je silnější než veškerý vliv, jako, než vliv z vesmíru, nebo jak se mluví o centru galaxie, já tomu moc nefandím, podle mě je to tady o nás a změna může začít v jediné mysli. Když se podívejte, možná tady všichni dneska sedíme kvůli jednomu člověku z New Yorku, který jednou prásknul ze školou a 75 let se něčemu věnuje. Jo, to je jeden člověk a pokud každý z nás bude aktivní a přemýšlet, tak se to může posunout obrovským způsobem. A ta solární bouře, tam tady obrovská výhoda projektu Venus a v podstatě myšlenek, nemusíme ani tam dávat tu nálepku, prostě těchto myšlenek je v decentralizaci té energetické sítě, která by byla odolnější. Kdyby přišla ta solární bouře, tak zasáhne třeba jednu polokouli, anebo vyřadí část civilizace z provozu, ale tam jde o indukci v drátech, který dneska používáme pro rozvod elektřiny, vyletí ty transformátory a dneska nejsme schopní to opravit dostatečně rychle, ale v takovéhle civilizaci by nám by jsme měli zálohované data na platformách, které jsou nezničitelné tímhle vlivem. Za B by ta síť byla a nebyla by tak průbojná, jakoby nezničil by se celý systém, kdyby byla zasažena jedna oblast. Tak asi tak, jako k tomu. Tak, můžeme ještě někdo? Já bych měl dotaz na publikum jeden. Je tu prosím vás někdo, kdo s něčím z toho, co tu bylo povedané, nějak zásadnějšie nesouhlasí? To je hezký. Já chci jenom, abych se něco zeptal. Nemůžu říct, že nesouhlasím, já jsem rád, že jsem přítomný. Ale mám jeden takový dotaz, jestli můžu pro všechny tady přítomný, který nám tady přednášel, jim vám za to děkujem, že jste byli tady v těch prostorách. Já jsem trochu jinak naladěný, já jsem věřící člověk, jo. A mám takový dotaz, jestli si myslíte, že vy jste mluvili o změně tady té země, o nějakém stavu, o nějakých věcech, jestli bychom se neměli taky zaměřit jako na osobnost člověka, na změnu člověka, na morálku člověka nebo stav člověka. Tady se hodně mluvilo o věcech technických, že jo, tady nemůžu vám přijít teď na jméno, v té ekonomice, jak jste tady mluvil. Já shodou okolností teď prodávám zlato, tak jsem si docela dobře jako vybavil určitý věci, tam přímo firma nás masíruje těma dva těma věcma. Tak já se chci zeptat jenom, jak vy pracujete s touhletou rovinou, protože to naše ego je prostě ego, my ho máme v sobě. Je to určitý systém, který po léta, po staletí, po tisíciletí tady funguje. A jak vy počítáte s tím, že aby ta společnost potom v budoucnosti fungovala, jak je to s tím egem, jo? To jsem zatím tak jako moc neslyšel. To tam patří taky. To ego. Samozřejmě. Ego je v pořádku, akorát musí to mít pod kontrolou. Aha. Ne, takhle, já vám rozumím. Tady nejde o to, kdo čemu věří. Ten systém prostě umožňuje, lidé mají na to právo, je to v pořádku a patří to a uvědomujeme si, že bez toho by to ani dost dobře nefungovalo. Lidé mají, vlastně hnutí sjednocuje lidi bez ohledu na to, čemu věří. To znamená, shodneme se na těch základních jakoby předpokladech, co je důležité pro život na této planetě, a její rozvoj a tak dál. A tam platí ty základní principy, na kterých se prostě chtě nechtě musíme zhodnout všichni, protože máme podobné zkušenosti na celé planetě s těmi biosociální tlaky. Jo, takže tam opravdu ty styčné body jsou a záleží na tom, v jaké kultuře, kdo z nás, kde byl vychován a podle toho je, či není v to, nebo v ono věřící a tak dál. Takže
Naše civilizace je v podstatě celá založena na víře, protože jsme ještě nenabili ten rozum, abychom dokázali tohleto dát pod kontrolu. Ale to je v pořádku. Víra patří k životu a víra je v podstatě motor jakékoliv tvorby. Na té kvantové úrovni tam vlastně vzniká ta volba. Jo, a tam hledejme toho Boha, když už teda někdo chce věřit v Boha. Každý může mít svoji vlastní představu interpretaci. A teď jde o to, jak se na té představě zhodnou nebo nezhodnou. Prostě když se nezhodneme, nic se neděje, protože každý si může jít tou svojí cestou a nikdo nebude nikomu bránit v té jeho představě, protože i vaše představa se časem změní, protože jak se vyvíjí myšlení, tak se mění prostě představa. Neexistuje žádná statická představa, která dneska je a bude i zítra. Jedinou jistotou je opravdu změna. Jedinou konstantou, která je zaručena, je změna. A změna jak v myšlení, tak vlastně v celém vesmíru. Já vám rozumím, samozřejmě to vnímám taky takhle, protože i v té víře se člověk vyvíjí, ať je kdekoliv. Jo. Akorát třeba právě na té víře, nebo i na různých třeba těch izmech, jo, co jsou ve světě, vidíme, že kdyby to bylo tak jedno, tak by nebylo tolik mrtvých v dějinách, že jo? Nebyly by tyhle ty věci, co se odehrávají i teď, třeba prostě islám a křesťanství budou stát zřejmě vždycky proti sobě. Jo? Myslím si, že ten princip, který vy říkáte, ten stav země, kterou my chápeme, asi tady, co jsme se tady sešli, ale já mám kolem sebe spoustu lidí i klientů, když to takhle řeknu, s kterými o tom normálně mluvím, tak jak to vnímám. A oni cítějí, že jako něco se ve světě děje, něco se odehrává, neumějí to popsat, třeba o tom úplně nepřemýšleli, ale lidi to obecně cítějí, ta nálada taková je, že něco se má změnit, oni nevědí co. A já když si vzpomenu, já jsem četl jednou knihu někdy v 70. letech, mě přece jenom víc než vám, jako jo, mě už je 65, takže tehdy to byla knížka o planetě Zemi a tam bylo napsáno, že přijde doba, kdy jako 9 hladových se nebude dívat nečinně na jednoho nasyceného. Jo? To byla taková, vyšla tady v naší zemi. Jo? Ale evokuje to ten společenský jakoby posun, že opravdu my se dostáváme do nějaké roviny toho stavu, bodu D nebo čeho, že jo? Kdy prostě se může to zlomit tam, jak jste říkal vy, do velice špatné situace. Nebo se to může zlomit do té lepší situace. Ale já zatím si neumím představit s tím materiálem, který my tady máme, a my jsme jeho součástí, jak by se vytvořila ta lepší situace. Můžeme zůstat neutrální a svět jenom pozorovat a tím pádem nechávat možnost volby na jiných, anebo můžeme aktivně svým vědomím do toho vstoupit a zvolit si. Jo, je to opravdu na každém z nás. Jo? Tam hraje víra velkou roli. A současně říkám, že i když možná nemusí s tím každý souhlasit, víra je základem vědecké metody. My bychom jako byli neradi. Víra je základ vědecké metody. Bez víry by se neuskutečnilo nic prakticky. No, protože byste dál nehledal, kdybyste neměl. Přesně. Víru. Víra je skutečná, ale ta víra no, tam patří, no. Akorát, že bohužel lidé slepě věří, ale už neprověřují a to je ten problém. My bychom právě byli neradi, abyste si mysleli, že jsme jako nějaký technokrati. Jo? My jsme právě proto jsme měli před měsícem tu konferenci, kde jsme se otázkama jakoby morálky, etiky zabývali taky. Právě o tom žebříčku hodnot. A když si vezmete tu otázku, co jsem měl vlastně v té prezentaci toho uvědomění, co je důležitý, ty základní, ty potřeby. Když si vezmete Bibli, když si vezmete Korán, desatero, když to lidstvo tady už ve všech těch civilizacích a náboženstvích volali potom desateru, že jo, nezabiješ, nesesmilníš a podobně. Takže to je všude stejný, akorát ta realizace, ta praktická realizace vždycky nějakým politikařením selhávala. No, jo, takže spíš tím naším egem, jako já si myslím, že my se těžko měníme jako lidi ve své podstatě. Jo? To no tak můžeme asi nad sebou zlomit hůl, že prostě jsme nepoučitelní, to z toho historického hlediska bychom možná k tomu měli důvod, ale furt si myslím, že to lidstvo nějakou naději sakra má. No to má určitě, to já s tím souhlasím, kdyby nemělo. Můžu se podělit o svůj zdroj optimismu. Taková historická vsuvka. Ten systém, tak jak ho známe dneska, to, z čeho vzešel, je 10 000 let starý a v podstatě vznikl se vznikem zemědělství.
A jak vzniklo zemědělství, tak se začaly budovat přesně ty struktury, musely se budovat vojenské struktury, začala v podstatě vznikat vertikální struktura společnosti. Předtím ta struktura byla horizontální, jo? Ty jednotky byly mnohem menší, ty lidi měli, ty vztahy byly uspořádaný jinak. A 10 000 let v poměru k celkovému stáří lidstva není tak moc, takže já věřím tomu, že si ještě něco pamatujem. Jenom to doplním ještě maličko, protože jak známo doba neolitu v této situaci reagovala vlastně na dlouhé období vlastně teda chladu planetárního. A ta změna vlastně byla podmíněná tím, že vlastně lidé měli naprosto perfektní podmínky pro jakoukoliv činnost. A tam se mnohem snáze vlastně prosazují, řekněme, ti, kteří velmi cílevědomě se snaží z těch podmínek, které se rozšířily, uchvátit co nejvíce, protože mají jakési osobní, ano, egoistické, možná mocenské záměry. A teď jde pouze o to, jaké jsou ty regulativy. Jestli právo, které existuje, je skutečným regulativem nás, egoistů, jestli nám dokáže prostě bránit v našem bezbřehém egoistickém chování, jestli vůbec je autoritou takové právo. No a to je na nás, jestli budeme prostě se snažit toto právo nějakým způsobem posouvat tam, aby prostě fungovalo tak, jak má. Skutečně to desatero je prostě, to je klíč, to je základ. No je to žebříček, který vlastně nedovede mnohdy žít, že jo, když jsme jakoby vyspělí společnosti, jak jste řekla, 10 000 let přece jenom máme zkušenosti s tím vývojem, ale i s tím naším vývojem, že jo? My se taky vyvíjeme jako lidi nějak. Takže, no ne, já jsem se chtěl, otázka zněla vlastně, jo, od toho, já mám totiž takovou, jako i pro lidi, s kterýma se bavím, mám takovou, jako, já jsem to říkal i vašemu kolegovi tady, že jsem si vytvořil na to, že vlastně svět je divadlo, a jsou věci před oponou a jsou věci za oponou. Jo. A my mnohdy bychom chtěli nahlídnout za tu oponu, protože si myslíme, že tam jsou ti, kteří tady s tím jako hejbají se vším. Vy jste tady na to taky narazil několika. Jo, svým způsobem je to pravda. Nebudem si říkat, že ty korporace, banky a ty, co za nima stojí, že oni s tím nehejbají, protože hejbají s těma médiama zase, že, a tak dále. Tak oni s tím hejbají. Jakoby, jo. Ale my bychom se chtěli dostat jako za tu oponu, vidět tam víc. No a já mám ten názor, že přece jenom i za těma za tou oponou někdo s nima jako hejbá a pracuje. Oni jsou tak jako ty loutky určitý. A to je právě to, co tady trochu kolegové říkali někteří, že čekají nějaký zásah z vesmíru nebo od někať nebo něco, že jo, nebo nějakou změnu tam otať. Takže to je možná to, co třeba... Strašně jednoduché tenhle ten princip pochopit, mechanismus. Jo, Peter Joseph to kdesi řekl, to se mi strašně líbilo, prostě máme myšlenkový tok, který nás předurčuje k tomu, co máme. My máme spravedlivou společnost, my dostáváme přesně to, co si zasloužíme podle naší úrovně vědomí. Okamžiku, že chceme něco jiného, změňte myšlenkový tok. Nic jiného nepotřebujete. A změní se společnost. Takže ten myšlenkový tok, když se ta společnost 10 000 lidí, když se jmenuje ten vývoj, tak to jako jsme se fakt moc nezměnili v tom toku. Je na čase, je na čase. Tady ale období. Tady my jsme totiž v období, kdy za těch 10 a více let jsme ještě nikdy takové období neměli. Vzpomněte si na ty grafy, co tady byly, co se týče růstu populace, ropného zlomu, které tady teda nebyl, co se týče růstu energie, ta energetická výměna, to je strašně důležitá. Tak oni nebyly ty možnosti, no, že jo, vůbec jasně, člověk. To je ta technologie a ty energetické zdroje, které vlastně způsobily, jak ta Petriho miska, ty bakterie, jak se rozmnožují, to je no, prostě to... ta živá hmota, nic víc. A teď je otázka, tady vznikne někde ten kvantový skok, kdy se tady zapálí proces inteligence a zavede se zpět na vazba, anebo ne. Jo, toť otázka, nevíme. Ale věřme tomu, že toto období je opravdu poslední závěrečná zkouška obhajoby vlastní existence lidstva. My momentálně skládáme závěrečnou zkoušku obhajoby vlastní existence. No za to děkuju. Takový účty. Jo, tohle to platí účty. V případě, že teda přijímáte koncept, že je tady jeden nějaký cyklus, jeden život, ale v okamžiku, kdy se díváme na evoluci všeho tvorstva, bytostí, jakože to je teda evoluce vědomí, no tak pak není žádný konec lidstva, no, protože... Jasně, pokud zabředneme do různých životů a různých časoprostorů, tak ano, ale ne, já to beru. Zabředneme do toho, co je, jo. Ne co si my představujeme, jasně, že jasně, je. Ale... Že, jako je právě proto si myslím, že
je hrozně těžký dneska vlastně se, protože věda bohužel na určitý základní otázky fungování světa není, nebo není ochotná nám, jako dneska možná kvantová fyzika už se k tomu blíží, že už jako jsou paralelní světy, už vědci mluví o věcech, které znějí úplně jako abstraktně, ale jo. Jde o to, že vlastně v okamžiku, kdy se budeme schopni vědecky teda dojdeme tomu poznání, kterému spoustu lidí došlo nevědecky, poznání toho, že jsme nějakým způsobem propojení, že je tady nějaký řád, vy tomu třeba říkáte Bůh, nebo nějak jinak, že tady je nějaký smysl, já ho vnímám taky, že smysl se vyvíjet, že je tady nějaký vývoj. Pochopíme úplně základní pravidla vesmíru a existence všeho. To, aby jsme to pochopili, aby se to stalo vlastně, aby jsme si to uvědomili, tak to je vývoj. A teď jsme tam, kde jsme, tak jako malí děti si něco uvědomujou a my to chceme, nebo já bych to taky hrozně rád urychlil a všem, hele, nedělejte tohle, nejeste masou, udělejte tohle. Ale to nejde. Každý si na to musí přijít sám. Přesně tak. My můžeme pomoct jo. A je skvělý, že jsou takovýhle aktivity a že ty lidi se propojujou a je potřeba jako nechat tomu ten čas, hlavně se nestresovat, hlavně se nebát. A já třeba osobně po tom, co jsem objel skoro celý svět, přes jako x let jsem tomu věnoval, a kde jsem měl velkou depresi z Indie, když jsem viděl jako úžasný lidi, ale viděl jsem, že tam není voda. Říkal jsem si, jak může tato civilizace pokračovat, když oni mají 3/4 vody berou z podzemí, která jim dojde. Jako jak můžeme, kde vezmeme energii v Americe, jako není možný, až oni budou žít tak jako my. Ale dneska tak jako jsem se sklidnil a říkám jako a vnímám to tak, že něco se mění a ta změna pro mě je to zase to, co furt pomílám, je to změna vědomí, kterou ale neumíme nějak kvantifikovat, věci to neumějí popsat, ale je to tady a přichází to a já jako, tady, jako na mě to působí dobře, to, co děláte. A určitě rád budu nějak spolupracovat. Děkuji. Já se musím omluvit, já musím odejít, protože mě jde poslední vlak, takže tím předávám slovo. Takže má ještě někdo dotaz? Děkuji. Já bych mal ještě jeden taky hrozně rychlý, jak můžem. Ano. Petr se rozloučí. Možno bych som chcel aspoň jedným slovom počuť odpověď aj tady od pána, čo odchádza. Keďže se to týká tých ekonomicko-monetárních záležitostí. A ten dotaz je bitcoiny. No, já se pokusím odpovědět, mohu-li. Aha. Můžete. Můžu. Tak, co se týče bitcoinu a vůbec všech vlastně virtuálních měn, které se v současné době objevují, není to pouze bitcoin, to je první věc, tak je to reakce na dvě záležitosti. Za prvé, patrně není známo, že ve Spojených státech tedy existuje zákon o tom, že v případě nedostatku měny je možné vytvořit takzvané lokální měny, to znamená jednotlivá města či jednotlivé státy si mohou vytvořit vlastně svoji vlastní měnu. Je to podmíněno se konkrétními pravidly, ale to je nepodstatné. Podstatné je, ale že to byl vlastně precedens k tomu, aby se na základě informací o tom, jakým způsobem je spravována oficiální americká měna dolar, a jakým způsobem je disponibilní prostě pro různé aktivity a to klasické prostě standardní operace, které v současném vlastně systému fungují nebo měly by fungovat a přesto ty peníze dostupné nejsou. Říká se tomu obvykle credit crunch nebo prostě nedostupnost úvěrů, vstupních úvěrů vlastně, jak už tady o tom bylo hovořeno. A ten Bitcoin v podstatě je reakce na to, aby vzniklo něco, co v podstatě se bude vytvářet nezávisle na jakési prostě rozhodovací platformě, jakési centrální banky, či něčeho, nějaké entity, která v podstatě definuje vlastně podmínky, podle kterých ta centrální banka bude fungovat. Nebudu rozebírat, je to trošku složitější a je to trošku jaksi hra strukturovanější. No a všechny tyto měny mají dva základní momenty, které můžeme posuzovat a podle nich to hodnotit. První věc je, že to závisí na v podstatě grafickém výkonu vlastně teda jednotlivých počítačů. To znamená, King je ten, který má nejvýkonnější počítač. Ten může natěžit prostě co největší množství bitcoinů, bezvadné. Hrozí inflace? No neměla by hrozit, protože ve své podstatě tam není žádný regulátor a prostě ta cena toho bitcoinu bude kolísat podle toho, jestli ho bude
více než jeho potřeba a poptáváno, nebo jestli bude naopak nedostatek a bude více poptáván. Takže v principu to není problém inflační měny. Ta inflace se reguluje vlastně bezprostředně tím, že, nebo respektive k inflaci jako takové nemusí dlouhodobě docházet, ona bude velice krátkodobá, takže to vyrovnávání by mělo být poměrně rychle, ale problém je jiný. Problém je ten, že vlastně to, co se od té měny očekávalo, že bude přístupná každému relativně, tak když to závisí na technických parametrech vlastního systému, který na základě kterého vzniká, no tak patrně asi nebude k dispozici v tomto množství všem. To znamená, ti takzvaní digři, ti, kteří těží tu měnu, tak to je relativně úzká skupina lidí, možná jste zaslechli, že se určité výkonné grafické karty najednou skoupily, prostě z trhu zmizely, nebyly, protože prostě tahle parta lidí, kteří jako jsou ty těžaři, tak to prostě skoupili a těží veselé. No, takže prostě se těží. To je problém prostě virtuálních měn, že opět se do toho dostávají jakési parametry, které v podstatě zakládají naprosto netransparentní a nevyrovnané vlastně podmínky pro tvorby té měny. Není to prostě ten autoritativní rozhodovatel, který někde tomu definuje ty parametry ze zhora, ale jsou to podmínky prostě nerovnoměrných pozic těch jednotlivých účastníků, jak těch, kdo těží, tak těch, kteří chtějí používat, kteří chtějí obchodovat. No a teď si vezměte, že veškeré burzy vlastně teda bitcoinové v podstatě jsou permanentně pod vlastně tlakem velkého kolísání vlastně tedy kurzu té virtuální měny. No a pochopitelně každá takováto burza jakožto směnné místo, že jo, standardních peněz za virtuální měnu, je v problému, pod jakým kurzem vlastně má tedy prodávat. A ta poptávka v podstatě velice nevraživě reaguje na velice značné výkyvy v tom kurzu. No a to je problém, který zahubil Mt. Gox například. My jsme měli loni shodou okolností na konferenci, jsme si pozvali Marka Palatina, který je takovým propagátorem tady v České republice. Pozvali jsme si v dobré víře, že prostě je to alternativa nějaká, protože toto téma bylo peněžní. My jsme právě až jakoby v průběhu konference jsme zjistili vlastně z té přednášky, že to je systém, který víceméně spíš jakoby tento systém ještě víc podporuje. Jako jo. Takže to bylo pro nás takový rozčarování, nehledě na to, že ten systém je tak rizikový, protože není regulovatelný, tak když jsem se pak Marka ptal, jako, jestli by si koupil nějaký bitcoiny, jako takhle, jestli by do toho investoval, říkal ani náhodou. Jako jo. Takže to je strašně riziková záležitost. Takže tyhle ty virtuální měny nasazené vlastně v tomto systému musí být zvrácený asi za chvilku skoro všechny. Je to v podstatě záplata na určité prvky nefunkčnosti vlastně stávajícího měnového systému. Takže je to reakce prostě na nedostatky aktuální věci, ale ve stejné metodě, v podobné metodě. Pouze se to liší od toho, že tam není ten centrální vlastně tedy jakoby garant a rozhodovatel o velikosti emise, o množství prostě vytěžených bitcoinů a podobně, či těch jiných alternativních vlastně tedy virtuálních měn. Naprosto souhlasím s tou celou věcí. Já jsem byl požádán v podstatě zase jinou komunitou, abych nějakým způsobem se vyjadřoval k perspektivnosti prostě této věci a já jsem říkal právě bohužel na principech, na kterých je to založeno, tak nejsem schopen prostě tomu věnovat svůj čas takhle, diplomaticky řečeno. Takže prostě není to něco, co by stálo za hlubší pozornost prostě řekněme v širším rámci. Pokud někdo chce se tím zabývat, obchodovat, těžit, no, jeho biznis, tak bych to asi formuloval v současné době. Já myslím, že jako, jestli jsem tomu rozuměl, že jedna z cest je zrušit tenhle ten současný monetární systém a existují nějaké teda jako návrhy na ten přechod, vlastně to, že jako asi přestat používat peníze je docela těžký. My třeba teď se snažíme vyvinout systém komunitní, existují LED systémy, kde vlastně v rámci spolku obejdeme současný systém a kde to bude fungovat částečně na výměně a vlastně na tom, že združíme lidi se stejným zájmem, který vložejí třeba i nějaký peníze nebo svůj čas nebo cokoliv a vlastně začne to fungovat na jiných principech, než jak funguje dnešní tržní ekonomika. Jestli teda máte, nebo jestli jsou už nějaké takové projekty, kde by se dalo spolupracovat, nebo už něco konkrétního, nebo něco se programuje, protože samozřejmě vyvíjet ty věci každý sám vlastní je jako velice neefektivní
nebo i v rámci toho hnutí, který tady jako reprezentujete? V podstatě my velice intenzivně koketujeme právě s těmi LED systémy od komunity. Maja Repáně, tady Michal s ním spolupracoval. Pak Hert Libora Malého, což určitě znáš. Tyhle systémy jsou nám jakoby velice blízký a v podstatě jsou v intencích jakoby těch myšlenek. Samozřejmě, než se jakoby ten systém nějakým způsobem, než bychom třeba dospěli k té ekonomice založené na přírodních zákonech a zdrojích, tak koketujeme taky prostě s těmi myšlenkami třeba všeobecného základního příjmu nebo to, co má Schlimbach, to je něco podobného. Ale v tom smyslu, že by ty systémy napomohly jakoby tomu myšlenkovému přerození, jo? Že by prostě se změnila ta motivace těch lidí nad tou společností. Jo? Když prostě by byl zajištěný člověk, tak prostě by do té práce nechodil protože musí, ale protože ho to baví a takže takhle v tomhletom smyslu. Ale že bychom měli jakoby teď jakoby nějaký konkrétní přechodový projekt, asi ne. Není, pokud já vím, tak prostě žádné konkrétní teda rozpracované projekty také nejsou, ale všechny ty LED systémy a konec konců i vlastně ty projekty Jiřího Schlimbacha a případně teda toho základního nepodmíněného příjmu, částečně se to účastním taky, v podstatě jde o to, že pozitivum je právě v tom, že oni se snaží tak do jisté míry prostě jednak osvobodit toho člověka vlastně od té bezprostřední natlačené vlastně tedy jakoby pozice nuceného disponování penězi prostě proto, že ne, že ten člověk to chce, ale protože to po něm vyžaduje někdo jiný. Takže to je to jisté osvobození od toho bezprostředního tedy jaksi diktátu si ty peníze opatřit způsobem, který já si nevolím, ale volí mi to někdo jiný. A v případě toho Schlimbachova systému tam je ještě jeden zajímavý moment a to je v podstatě, řekněme, oddělení v podstatě transakční peněžní funkce, což je jediná rozumná funkce, která v podstatě vlastně u těch peněz je, protože všechny ostatní jsou spíše zadrhování toho systému a plodící všechny nesmysly, které prostě to v reálu znamená. Tím, že vlastně se vytvoří v podstatě systém reflexe depozita. Jedná se v podstatě o to, že by ta měna byla oddělená od vlastnictví. To znamená, k měně by neexistovalo vlastnictví. Existovalo by pouze nárok na provedení transakce na základě prostě přiděleného objemu prostředků, který by na tu transakci vlastně byl použit. A jakmile by ta transakce proběhla, tak veškeré prostředky by opět zase byly víceméně, nebyly by k dispozici. Ten člověk by je nedržel v podstatě, neměl by potřebu. Proč by je držel? Budeš potřebovat opět nějakou transakci provést? Dobře, měj tedy opět ten nárok, který by si získal. A na tomto principu vlastně by se postupně oslabovala taková ta vazba, ta majetnická, ta vlastnická vazba k penězům jako takovým a určitě by tam došlo k výraznému přehodnocení významu peněz jako takových. K ponížení té funkce, té představy toho univerzália majetkového, které mohu vlastnit a tudíž vlastním s ním i moc a vlastním s ním i další atributy vlastně své existence v rámci společnosti. Takže tady si myslím, že prostě ano, to jsou některé možnosti, jak přechodným způsobem vlastně eliminovat celou záležitost. Otázka je, že jsou to i tak dost radikální reformy, řekněme, peněžní, že nejsou přijímány prostě establishmentem. Jo, prostě nejsou pro establishment alternativa, ani pro, řekněme, takový ten trošičku hledající establishment. Jak říkal pan profesor Haluška, slovenský ekonom, tak on říkal, peníze sami o sobě nejsou špatný, jo, ale jako by opravdu ten směnej prostředek a ne prostě, když je to zatížený prostě těmi majetkovými věcmi a pak těmi atributy toho úroku a prostě ten termín prostě byl dehonestován, no, časem a tím systémem. Ale možná bychom se vrátili zpátky tady k tomu našemu tématu, co jsme tady dneska probírali. Chcete se ještě někdo zeptat na něco? Možná já navážu na to naše téma a spojím to tady s tím, co říkal pán.
Ta vědecká metoda má svoje limity, protože ještě nejsme na konci. Vědecká metoda pořád hledá. Současná věda neskončila. Máme na 10 000 let co dělat, aby jsme došli do konce. Teorie všeho nemáme. A dokud ji nebudeme mít, tak prostě asi neustrneme. Ale tady třeba projekt Venus a proč je založen na vědecké metodě, nebo proč je tam ta zmínka o tom velká, protože doteď to bylo na těch názorech, na dogmatismu, na ideologii, jako společenský řízení minulosti. A jestliže do toho chceme vnést světlo trochu, tak to můžeme na to aplikovat třeba vyspělou počítačovou technologii, anebo i výzkumy sociální, psychologický, všechno. Můžeme udělat takovou tu pansofii, tu podle Komenského, ale tu ve věku Wikipedie a té ideopedie, můžeme vytvořit něco, co dalece přesahuje představy původní třeba. A jak ošaháváme to neznámo, tak třeba se dostaneme k tomu, co je to temná hmota nebo temná energie. Jako pochopíme vesmír a jestli je tu jenom jeden vesmír, anebo jestli je to soustava vesmíru a tak dál. Takže jako my to, co pronáší projekt Venus a ty současné možnosti, je z pohledu vědy začátku 21. století. Ve 14. století by vám nějaký arabský učenec řekl úplně něco jiného a za 2 století vám řeknou taky něco jiného. Asi tak. Ta vědecká metoda. Já osobně třeba studuju přírodovědu, ale zároveň se zabývám filozofií a tím přesahem, takže ono jako nejde říct, kde končí ta vědecká metoda a začíná filozofie. A třeba se spojí jednou tyhle dvě doteď protichůdné vlny, až se budeme blížit postupně té teorii všeho. Asi tak. Tak jestli k tomu už nikdo nic nemáte, tak si myslím, že tohle byla taková pěkná tečka za tím dnešním večerem. Dnem vlastně. Takže jo, takže my vám tímto děkujeme, že jste přišli, že jste s námi sdíleli. My samozřejmě vidíte, že to tady natáčíme z několika zdrojů dokonce, takže budeme to sdílet jakoby na našich kanálech. Myslím si, že ty naše přednášky bychom mohli i vystavit na web a sdílet je i touhletou formou. A pokud budeme něco dál konat, tak samozřejmě budeme rádi, když přijdete zase a mějte se. Díky. Naschle.